Lidi, já budu strašně potřebovat, abyste mi řekli, z tohle se dá. Jakou by se měla udělat barvu korálky? A jestli tohle je Ačko, Bčko, Dčko, F a S. A řekněte mi, co byste měla udělat, protože já taky sama nevím. A tady nevím. Tohle bude třeba J. Tohle bude J. Takže Ačko, Bčko, Dčko, Fko, Ečko, Kvéčko, ne, Jčko. Tak jo. To bych byla radši. Já taky nevím.